Je, čau lidi, jak se máte? Dobře! My house in Budapest, my hidden treasure chest. Golden grand piano, my beauty focus EOU. Ooh, you, ooh, I need you. My acres of a land I've achieved. It may be hard for you to stop and believe, but for you, ooh, you, ooh, I divido. Ooh, for you, ooh, you, ooh, I divido. Give me one good reason why I should never make a change. Baby, if you owe me, then all of this will go away. My many artifacts, the list goes on. If you just say the words, I'll up and run. Oh, to you, ooh, you, ooh, adivido. Oh, to you, ooh, ooh, adivido. Never make a change. Baby, if you owe me, then all of this will go away. PT nás vzal na vodu. Tak teďka tamhle, tam. Tamhle nastupují a drbe nás. A my tady takhle, dětka, vlogisek, máváme. Teďka tady takhle jedem pěkně. Já to nechci být. A tak a jedem na výlez. Tam. Ne, počkej, musí se na videu tvořit hrozně happy, že tam jedeme, jakože jo, jedeme tam, jsme hrozně šťastní. Jedem na výlez, jo! Pouštím Toma. My a pánové pokročujeme ve Harta Vše. Přibližujeme se táboru. Jak to jako... A Mokvajovi to moc nejde. Skáčou. Vždycká podpora, my se tady tak koukneme. Ale jinak jako zatím pohoda, pasky nás nebolí, jo. Takže tak jsme tam. To jsme u Ostraváku. Je, ole. Dojeli jsme na souš a jsme všichni v pořádku až na Mokvem, Ama a Jardu, ti jsou někde tamhle, ale ti se zajistí a za chvilku budou tady s náma. Tak oni se jeli podívat na přehradu pěkně. Tak našli jsme si tady nové kamarádky. Je to dobré, až na to, že jsme tady tak půl hodiny čekali na břeh, protože někteří nejsou úplně profesionálové. Našli jsme si nové kamarádky samozřejmě. Akce! Vezmi páro rovnou a na věr splnej sil. Voda je nám zárukou, že najdem správnej cíl. Sám poznáš, kdo jsi sám. To bylo skvělý! Co víme my? Nic! Indy. Pokračujeme ve vlogisku. Momentálně jsme začali takovou menší přehaňku, ano. A jsme celkem dur. No a jdeme tam na ten kopec. Tohle zatím taky drží. Fajíčko taky. Jídlo máme. A žijem, no, takže dobré. Ale ten kopec je celkem daleko, když se na to koukám, tak uvidíme. Vlogisek, pokračujeme. Atmosféra se tu dá krájet. Je to tu velmi husté. A je to jako výhled pěkný.
jdeme zpátky mezi ostatní obecenstvo. Nebojím se. Bojím se. Tady je to příjemný, velmi. Všichni jsou tady na sebe velmi milí. Dobré ráno, tak jsme se vyspinkali. Skoro jsme takhle pěkně v hamakách, všichni tam. Ještě chlapci spali tam v té kapličce. A nebylo tak hrozný. Nikdo z vás hrozně chrápal. To byl Richard. Nic jsem neslyšela, nic nemůžu potvrdit. Šána, chrápa. Logi. Náš výlet pomalu končí. Nebylo to zas tak hrozný nakonec. Nakonec to nebylo tak vyhrocené, jak jsme se vyslali. My jsme se vyrodili u ohýnku a pak to bylo pro Karla. Pro Karla nezbyl rohlík, tak to je taková jiná. Jo, tak to jsem naštvaná, ale oni mi ráno sežrali snídaní. Ale já jsem mi zachránila chleba, takže... No, ale stejně už jinak nic neměl. Neměla, no, ale aspoň jsem ten chleba jeden zachránila. Při výletu jsem si našla nový kamošky. Ježiš, oni jsou skvělí. Pojďte, mluvka. Mluvka. Vítám vás tady všechny. Vítejte na předsvádebním projevu. Za chvíli se přesuneme ke svadebnímu oltáři, kde bude sňatek dvou duší. Prosím, ať všichni hosti si posedají na lavičky, které tam jsou, a nesedají si na židle. Ženich a nevěstu prosím, ať ženich jde přímo k oltáři a nevěsta počká za týpím. To je zatím ode mě vše, můžete se přesunout pomalu k oltáři. Děkuji. Vážení snoubenci, rodino, všichni jsme se tady sešli v tento slavnostní den u spojení dvou mladých duší do sňatku manželského. Tohle dělám zatím krátce, ale to nemá nic, to není nic na tom krásném dní. Ve jménu Boha Otce nebeského mám pravomoc vás dnes prohlásit za novomanželem. Zde přítomnou Janu Maňasovou z čisté lásky a z dobré vůle. Ano. A taktéž se tážím vás, Janu Maňasová. Berete si Richarda Horváta z čisté vůle a lásky? Ano. Tak, Richarda Horváte, teď opakujte po mně. Slibuju, že se vynasnažím být hodný i v těžkých časech. Slibuju, že se vynasnažím být hodný i v těžkých časech. Slibuju, že se budu dělit o dobré kousky svého jídla a pití. Slibuju, že se budu dělit o dobré kousky svého jídla a pití. Slibuju, že se pokusím mít rád tak, jak já sebe a posilku. Slibuju, že se jí vynasnažím mít rád jak sebe, tak posilku. A teď vy opakujte po mně, Jano Maňasová. Slibuju, že se vynasnažím být hodná, i když mě budeš štvat. Slibuju, že se budu snažit být hodná, i když mě budeš štvat. Slibuju, že se vynasnažím být hodná, i když mě budeš štvat. Jsi to řekla. Slibuju, že se
si budu dělit že slibuju, že si budu dělat časy na nás dva. Slibuji, že si budu dělat časy na nás dva. Slibuji, že se pokusím dělit se o kuřecí maso. Slibuji, že se budu dělit o kuřecí maso. Děkuji. A teď prosím o svědky, o prstínky. Vyměňte si prstínky. Tě zrychy do ruchu. Počkej, to musím navíc. Ne, dalevej. Nalevej. Nyní si můžete dát posunout. Dělejte na malou baterku. Dobře, děkujeme. Toto je mísa a tohle jsou talíře. Dobře, děkujeme, děkujeme. Svízel, jak to hodnotíš? Je to báječné. Báječné? Yes, Emo. Emo. Pořadatelé, hlavní pořadatelé, děkujeme pořadatelům. Ten jsou obrázky, já to vím. A tak to neříkej. Děkuji. Na tom se podělal celý tábor. Na tom. Já si teda myslím, že tohle se stát nemělo. Pěkně všechno. Vynikající. Jak od tebe, Karla. Lepší to být nemůže od tebe. Jak od maminky. Parera. Takže. Ne, nemůžu. A nemám tam sírele. A tady ještě takové. Tak do ručky a hoď to tam někam do pokřivy. It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour. Put in the work, put in the hours, and take what's ours. Like in Simone in my veins, my culture banging with strange. I change the game, so what's my motherfucking name? What they gonna get though? Desecration, defamation. If you wanna bring it to the masses, face to face, now we escalating. When I have to put boost the asses, mean on ya. Like a dream, when I'm rumbling, you're gonna scream, mama. So bring drama to the king, Brahma. Fight at you with extreme mana. Super, byla to super cesta, žádný problémy. Jo? Fakt? Tak jako, co by tam bylo?
Jo? No možná ty žabáky, to u konce ty nejhorší asi. Ale... Jede to, jede to. Při téhle příležitosti tímto pádlem těším na přezdívku modrej, zelený, Steve, Mica. Steve Šamán Koubek. Pecička. Super. Delikatesa. Miluju, miluju. Melou. Když máš žízeň, dej si meloun. Napiješ se. Najíš se. Budeš fresh. Jak meloun. Wow. Takže Jondu a Svizel vás zdraví do vlogu a vzali jsme černý kamerou, takže A to je tajný, hej, ale a to hlavně natočí Charlie na ten YouTube, to by bylo nejperfektnější, že Jožo? Jo, bylo by to nejperfektnější. Ale musíš to ukazovat na sebe tu kameru, co řeknu. Já to umím jak svoje prsky, jo. Takže čau tobě. Čau. Vy jste to vybili. On se to vybilo. Vy jste to rozbili zase. Steve, dobré ráno. Dejme. To vyksila. Steve, za chvilku je rozcvička. Dobré ráno. Jak ses vyspinkal? Dobře, jo. Tak to jo. Tak, tak to je super. Dámy a pánové, končíme letošní vlog v autobusu. Zpívají tady všude, chtěla jsem jít spát a všichni zpívají. A... takže je to smutné. Odjíždíme domů, už se těším lehce. Už mě začínají ty děti štvát trošku. Jo, oni jsou úplně zlatý. Jo. Já to taky pozal tu tím já chci. Ještě někdo pustený. Já taky. Byl jeden pán, byl jeden pán, ten kozla měl, ten kozla měl, velice si, velice si, s ním rozuměl, s ním rozuměl, měl ho moc rád, měl ho moc rád, opravdu moc, opravdu moc, sladil mu fous, sladil mu fous, na dobrou noc, na